Takže čau lidi, vítám vás u mého prvního videa, jak natočit mod do Minecraftu. Takže otevřete si váš internetový prohlížeč. Já používám Google Chrome, je asi tak nejlepší. No a tomu se budeme bavit v jiných dílech. Tady si vjeďte na lož.to. Ještě dneska pomalej. Tady si do toho napište třeba váš mod, co si chcete stáhnout, že jo. Třeba já jsem chtěl stáhnout too many items, že jo. No tak jsem to stáhnul tady, už to mám stažený, otevřu. Stáhnete, otevřete a zavřete internetový prohlížeč. Všechno, co je v té složce, si jakoby dejte kopírovat, takže označit a ctrl-c, tak si dáte spustit, napíšete tam procento a pp data procento, otevřete složku Minecraft, složku bin a Minecraft Titan.jar otevřete v WinRAR, nebo prostě v RARu, nevím co používáte vy, ale já používám WinRAR, je nejlepší. Otevře všechno. A jakoby to sem vložíte, dáte ctrl, no tak teďka to nefunguje. Jo, funguje. Ne, počkejte. Jo, tak to označení prostě vezmete a vložíte sem. Jednoduše. Jestli vám to tam skopíruje, tak složku meta.inf smažete, aby tam nebyla prostě. Kdyby tam byla, tak to nebude fungovat. Prostě ten mod se sice občas objeví, ale nebude fungovat. Když z něj budete něco chtít vzít, tak se vám sekne počítač. Dobrý, když to máte, tak si všechno pozabíráte, že jo. Otevřete Minecraft. A normálně budete hrát. To je dneska pomalej internet u nás tady. No, tady dáte hra pro jednoho hráče. A dáte vytvořit nový server svět. To už je jedno, co si tam nastavíte. Vytvořit nový svět. Jakoby vám to začne vyrábět nový svět teďka. Až se vám to načte, tak vy když dáte Ečko, tak už by se vám měl objevit ten mod. No, už se pomalinku načítá. Vidíte, když dám mám tady nainstalovaný too many items. No to je vše a doufám, že se vám tento díl Minecraftu líbil. Jestli jo, tak na YouTube napište do odkazu, jestli se vám to líbilo nebo ne. Jestli mám natáčet dál nějaký mody, návody a takhle. Případně bych ještě natáčel, no. Tak to je všech tady tomu dílu, tak baník.